Pane místopředsedo, děkuji. Pane ministře, dva ministři, dámy a pánové, no, já si ten politický projev k této novele nechám až na třetí čtení. Já kvituju otevřenost pana ministra spravedlnosti, který tady se přiznal v zásadě, když bych to měl přeložit, k tomu, že ta koaliční shoda je v této chvíli důležitější, a já dodávám, než ten výsledek potom, jo, při všejí veské úctě. Bohužel, vy víte, že já vždycky bojuju za poctivé dlužníky a seriózní věřitele. Vy jste to dokonce tohleto úsloví použili i v programovém prohlášení. Poctivý dlužník a seriózní věřitel, jo, protože i dlužníci mohou být nepoctiví a i samozřejmě věřitelé jsou neseriózní. No, a v čem je problém? Problém je v tom, že celkový počet exekucí postupně, byť pomalu, klesá. Znovu bych chtěl podtrhnout, že to je dáno ani ne tak milostivým létem nebo milostivým podzimem, který mimochodem za chvilku já budu hájit v Senátu. Takže tím se jako dopředu omlouvám, pokud tady nebudu na podrobnou rozpravu, poprosím moje kolegyně, aby načetly ta čísla těch pozměňovacích návrhů, které teďka představím, ale zejména tím rušením marných bagatelních exekucí. To je dobrá zpráva. Ta horší je, že samozřejmě počet lidí s vícečetnými exekucemi, vždycky se uvádí na 10, tak ten roste. No a to všichni víme, že je neřešitelné. Když má někdo 10 a více exekucí a těch lidí je, já nevím, 160 tisíc, tak samozřejmě to oni nevyřeší, nebo v tom budou celý život. Celý život budou na hraně legálních příjmů, šedé ekonomiky, černé ekonomiky. A těm by právě mělo posloužit to oddlužení. Jinak 10 a více exekucí nevyřešíte. Opravdu ne. No a ty insolvence tomu musí být přizpůsobeny. A tady se nabízejí dvě možnosti, jak zatraktivnit insolvence. Ta první je zkrácení té doby z 5 na 3 roky. To je to, co se tady navrhuje nad rámec toho, co po nás chce Evropská unie. Můžeme se o tom bavit, můžeme se o tom přijít. My navrhujeme i nějaké odstupňování, aby to skutečně bylo podle výše dluhu, aby to bylo férové vůči těm seriózním věřitelům. Ale to není jediné. Jestli znáte ta data od neziskových organizací, tak víte, že těm lidem, kteří nejdou do oddlužení, nevadí jenom ta délka, ale také to, že v tom oddlužení mají často méně, než mají v exekuci. Jinými slovy, že se jim strhává více. A k tomu směřuje, to je takové návěstí, k tomu směřuje první pozměňovací návrh, který najdete pod číslem 4213, který právě tuhletu disproporci narovnává. To znamená, aby tomu člověku v insolvenci zůstalo stejně jako v exekuci. Protože to je motivace tam mít. Mimochodem, když bych to hodně zjednodušil, tak lidé s vícečetnými exekucemi mohou pracovat na černo, zatímco člověk v insolvenci už nikoliv, protože on je pod mnohem větší kontrolou. No a to je právě zásadní. Takže my potřebujeme dostat vlastně toho člověka pod větší kontrolu, ale toho dostaneme v momentě, kdy mu aspoň zůstane stejně. Není to jenom o té kratší době. Pokud jste se, kolegové z koalice, nejste schopni dohodnout a vznikl by z toho kočko-pes a vy nám zamítnete naše pozměňovací návrhy bez ohledu na ten obsah, za který já si myslím, že je teďka velmi kvalitní, je nekontroverzní, má svoji logiku, a vy budete proti tomu jenom čistě proto, že jste, jako máte koaliční velmi jemnou a citlivou dohodu, tak mně přijde fakt férovější normálně to přerušit, udělejte implementaci, jenom tu čistou implementaci a pak se pojďme bavit a pak pojďme prostě ve volném stylu tady pozměňovací návrhy.
Nejhorší kombinace je, že vy se domluvíte citlivě, aby se koalice nerozpadla, na nějakém kompromisu, který ale nedává moc smysl. Já vás přeruším a poprosil bych kolegyně, kolegy z pravé strany, jestli by se mohli stišit, případně si vyřídit, co potřebují před sálem. Ještě jednou děkuju moc krát. No, je tady poloprázdný sál a je tady hluk, jako by tady bylo plno. Děkuji, pane místopředsedo. Tohle je docela důležitá materie, kolegyně, kolegové. Pak se ve třetím čtení vždycky všichni diví, pro co hlasují a nehlasují. Tak já znovu říkám, za mě, pokud na tom nemáte elementární shodu, a tady se různě načítají na poslední chvíli pozměňovací návrhy a vznikají různé kompromisy, u kterých i pan sám ministr jako předkladatel tady říká, že z toho není dvakrát nadšen a na svých slovech několik let starých, které tady citoval Radek Vondráček, říká, že nemá co měnit, no tak implementujte to čistě a nedělejte tady kočko psa. Jo? Pokud ale vám jde skutečně o nějaký poctivý záměr, to znamená, jak vyřešit lidi s vícečetnými exekucemi, tak se férově podívejte na ty naše pozměňovací návrhy. Jak jsem řekl, ten první je 4213 a týká se toho, aby v insolvenci byl nárok na dávky posuzován dle příjmu po odečtení srážky v insolvenci. Bavíme se teďka o nákladech na bydlení, čím se zvýší motivace dlužníků pracovat legálně. V současné době totiž u toho velkého počtu dlužníků srážky z příjmu v insolvenci jsou dvojnásobně vyšší, to je to, o čem já jsem hovořil, než srážky v exekuci, což ty lidi demotivuje vstoupit do oddlužení a začít svůj problém řešit. Oni nevstoupí do oddlužení a co se stane? Jsou v šedé ekonomice, takže neplatí nic věřiteli, ale neplatí nic ani státu. To oddlužení znamená, že něco aspoň platím státu, věřiteli, ale tím, že musím přiznat ten příjem, tak platím i státu. Takže tenhle ten pozměňovací návrh narovnává tu situaci, že vám díky tomu, že se to odečte, že se odečte nárok na dávky až po srážkách v insolvenci, tak to umožní, aby v insolvenci těm lidem zůstalo stejně jako v exekuci. To je první. Druhý pozměňovací návrh, který mám s Taťánou Malou pod číslem 4236, se týká dvou problematik. První se navrhuje povinné uveřejňování informací v registru vozidel, pokud je veden výkon rozhodnutí nebo exekuce. To je to, o čem já jsem tady dlouhodobě hovořil. Dvakrát jsem interpeloval pana ministra dopravy Kupku s tím, že dneska nastává situace, že si někdo koupí auto od někoho, a pak teprve zpětně zjistí, že to auto bylo v exekuci, což nevěděl, osloví ho exekutor, přichází o auto a peníze zpátky nedostane. Já jsem dvakrát interpeloval pana ministra, on mi slíbil, že se spojí s ministrem spravedlnosti, což tak učinil, a tento návrh mám je vytvořený ve spolupráci s ministerstvem spravedlnosti, respektive s legislativci ministerstva spravedlnosti. Jde čistě o to v tomto návrhu, myslím si, že proti němu nemůže nikdo pípnout, a jestli někdo pípnete, tak mi to řekněte na mikrofon v čem. Jde o to, že v registru silničních vozidel se u silničního vozidla uvede nově údaj o tom, že je vůči vlastníkovi vozidla veden výkon rozhodnutí nebo exekuce, datum vydání usnesení o nařízení výkonu rozhodnutí, vyrozumění o zahájení exekuce nebo exekučního příkazu v exekuci podle daňového řádu, spisová značka řízení, údaj o orgánu, který exekuci nebo výkon rozhodnutí vede. A dále údaj o tom, že vozidlo bylo pojato do soupisu movitých věcí, datum sepsání motorového vozidla s uvedením orgánu, který exekuci nebo výkon rozhodnutí vede, a spisová značka řízení. To znamená, jde o ochranu lidí, kteří si kupují auto a dneska nevědí, jestli to auto je v exekuci či nikoliv. Jestli s tím má někdo nějaký problém, tak prosím, jestli by mohl na mikrofon říct v čem, docela by mě to zajímalo. Stejně tak by mě zajímalo, jestli tenhle ten návrh
vás rozhádá v koalici natolik, že byste to nepodpořili. Protože to by bylo skutečně už na úkor těch lidí. Jestli budete chtít, tak vám můžu poslat i odkazy na reportáže v televizi, které se tím zabývaly, kde ti lidé přišli potom o to auto i o ty peníze. Dokonce, že už jsou případy, kdy se to řetězí. Že už to není, že to kupujete od toho prvního, kdo je v exekuci, ale ten první to zjistí, tak to ještě rychle přeprodá. To znamená, že už vlastně se podílí, to mě asi paní profesorka Válková teďka doplnila, už sám na trestném činu, že už prodává něco, co by měl vrátit exekutorovi. Má řetězí se to, že ti lidé jsou potom v zoufalé situaci. Ta druhá změna v tom tisku 4236 se týká toho odbřemenění zaměstnavatelů. To je to zase, o čem tady mluvíme posledních 5 let. To znamená, zaměstnavatel není ani věřitel, ani dlužník a má s tím starosti. A můžete si to ověřit u svých známých a kamarádů, že když máte ve firmě, která má nevím 100 zaměstnanců, pár lidí, kteří mají víc než 5-10 exekucí, tak na to musíte vyhradit jednu účetní, která komunikuje s exekutory a s dovízkým ještě vším. Takže potom takovýhle člověk, byť je třeba schopný, pracovitý, tak je hůř zaměstnavatelný. Přes vzdělání, přes všechno, prostě protože má s tím ten zaměstnavatel starosti, když nekomunikuje, hrozí mu pokuty a podobně. Takže tady se navrhuje a zavádí evidence srážek, kterou spravuje exekutorská komora. Do evidence se zapisují údaje související s exekucemi, srážkami, ze mzdy jiných příjmů. Evidence má být neveřejná, údaje z ní mají bezplatně a dálkově zpřístupňovat soudu, exekutorovi a tak dále. Tyto změny mají za cíl odbřemenit zaměstnavatele, aby byli ty lidé s vícečetnými exekucemi zaměstnavatelní a současně zvýšit zaměstnavatelnost těchto lidí a snížit administrativní povinnosti zaměstnavatelů. Protože když to nestane se, tak jsme zase zpátky na začátku. My tady uděláme novelu, ale tím, že ti lidé nebudou zaměstnavatelní, ne zaměstnaní, oni budou, ale na černo, jo? Zaměstnavatelní oficiálně, tak když nebudou oficiálně zaměstnaní, tak nemůžou jít do toho oddlužení. Jo, je to furt, je to o tom též. Chci-li ten systém změnit, aby někdo šel z šedé zóny do oficiální, aby se oddlužil, musí být zaměstnavatelný oficiálně. No a to nebude v momentě, kdy ten zaměstnavatel dneska má s tím tolik práce a hrozí mu pokuty a tak dále. Tak on se s ním radši domluví, že to udělají bokem. To je prostě praxe a realita. Takže tenhle ten pozměňovací návrh tohleto odbřemenuje od těch zaměstnavatelů, protože ty s tím nemají vůbec nic společného. A zase, já vás poprosím, kolegyně, kolegové, zejména z koalice, má někdo proti tomuhle systému něco? Nechce někdo pomoct zaměstnavatelům, aby s ním neměli práci, když to nejsou ani v roli dlužníka, ani v roli věřitele, nemají s ním vůbec nic společného. My jenom po nich chceme, aby zaměstnali i člověka, který má víc než 10 exekucí. Protože když ho nezaměstná, tak je to neřešitelný. A vy se tady můžete schvalovat, co chcete. Protože on se bude furt pohybovat mimo tu zónu. Poslední 2 poznámky se týkají toho, co tam ještě není. A co jsme tam chtěli dát. A bohužel my jsme čekali na dohodu a nějaké jednání koalice s opozicí. To bohužel neproběhlo, musím říct, na rozdíl od toho, jak to probíhalo v minulém volebním období. Jsou to ještě 2 věci. První je minimální srážka u přednostních pohledávek. To tam není, protože ten koncept je celkem složitý. My jsme to s kolegyněmi nestačili dokončit. To znamená minimální srážka ze mzdy u přednostních pohledávek. Mám tím na mysli výživné a škody spáchané trestným činem. Určitě tady nechci tam zařazovat to, co tam je podle zákona, to znamená i pohledávky vůči státu, jo? Sociální zdravotní pojištění. Tohle to je dluh, který ještě tady máme. Protože tady ten černobílý pohled, dlužník je ten chudák, věřitel, to je nějaká finanční instituce, které to nebude vadit, že nebude dostávat své peníze zpátky, ne. Věřitelem je i rodič, samoživitel,
který třeba dneska v tom systému může dostávat pár desítek nebo pár set korun. Takže minimální srážka u přednostních pohledávek. A druhá věc, o tom už mluvili kolegyně, a to je, aby do těch přednostních pohledávek se dávaly i dluhy v rámci SVJ a bytových družstev. Jako přednostní pohledávka. Protože opravdu pak nastává problém v tom, že sousedi, kteří jsou poctiví a platí svoje závazky, tak to pak budou platit i za ty své nepoctivé sousedy. A to mně přijde, že moc férové tady není. Takže to jsou dva dluhy, které tady ještě máme. Takže suma sumárum. Pozměňovací návrh 4213 narovnává to, aby v insolvenci zůstalo těm lidem stejně jako v exekuci, tou konstrukcí, že se to odečte až po, že se tam ten výpočet udělá až po odečtu srážek v insolvenci. A pozměňovací návrh můj a Taťány Malé 4236 řeší jednak ty registry vozidel a jednak odbřemenění zaměstnavatelů. V podrobné rozpravě buď já, nebo když budu v Senátu, kolegyně se k těmto dvěma číslům přihlásí. Já vám děkuju za pozornost. Já děkuji.